Čau lidi, já vás vítám do dalšího videa. Hoši, kámo, teď bude mnohem lepší edit, protože mám nový mobil, což lomeno kamera, takže bude mnohem lepší zvuk, obraz, jak můžete teď vidět, je úplně fakt libovonkej naproti tomu. Mám ještě tady svůj starý mobil, tento byl, Lenovo Vibe C, úplně na prd. Teď mám Samsung Galaxy E7, teda sorry, E5, to je teda hodně velký rozdíl, E7 a E5, že E7 je o dost lepší, okej? A budu se snažit zlepšit svoji mluvu, hodně jsem trénoval s mluvou, můžete to možná asi poznat. Mikrofon je fakt libovej, hoši, já jsem ho zkoušel teďka a je fakt libovonky. Budu vycházet let's play, hoši, bude fakt vycházet hrozně moc věcí. Teď jsem se učil s novým editorovačem, nebo s tím programem na stříhání. Jmenuje se Kinemaster, nebo Kinemaster, nevím jak se to vyslovuje, to se vám omlouvám. A dá se tam využívat green screen, což je na tom nejlepší. A promiňte, že dělám to protože to prostě já nevím proč to dělám, já jsem se toho prostě nemohl zbavit hoši. Tak to je takový informační video, dejte like, odběr. Jestli vám tohle video líbilo a jestli vám líbí moje tvorby obecně, tak mě dejte normálně rovnou like a odběr, ok? Takže zatím čau.